Poslední dobou dostávám opravdu hodně podobných zpráv. Zdenino, já bych taky chtěla vydělávat online, ale vůbec nevím, s čím začít. Digitální produkty mi strašně lákají, ale připadá mi to hrozně technicky složitý. A hlavně nemám na to dostatek času. No a víš co, já těmhletěm zprávám úplně rozumím, protože přesně takhle přemýšlí většina začátečníků. V hlavě si totiž přehrajou celý ten proces. Nejdřív musím vymyslet téma, potom natočit videa, pak vytvořit celý produkt, udělat prodejní stránku a pak se naučit všechny ty technické věci. No a do toho přijde práce, rodina, děti a ten běžný život. No a najednou je z jednoho nápadu obrovská hora. Někteří lidi dokonce začnou, ale někde se prostě na té cestě zastaví. Ne proto, že by na to neměli, ale protože toho na začátku prostě moc. Když si představím, že bych dneska začínala úplně od nuly, rozhodně bych nezačínala tím nejtěžším. Hledala bych co nejjednodušší cestu, jak si ten celý proces nejdřív vyzkoušet. Protože je strašně důležitý získat nejdřív první zkušenosti, pochopit, jak digitální produkty fungují a hlavně zjistit, co zákazníci skutečně chtějí. Protože dokud nic neprodáváš, všechno jsou jenom domněnky. Nevíš, co bude fungovat, nevíš, co budou lidi opravdu hledat. A právě proto si myslím, že začátek nemusí být tak složitý, jak si spousta lidí představuje. Možná nemusíš jako první vytvářet vlastní produkt. Možná je lepší nejdřív projít ten celý proces, získat zkušenosti a teprve potom vytvořit něco vlastního. A teď mě zajímá tvůj názor. Co tě nejvíc brzdí v tom začít? Co je tvoje největší překážka? Napiš mi to do komentářů.